Hradci Králové si dali dostaveníčko rychlostní kánoisté z celého Česka. Důvodem byl jubilejní 80. ročník hradeckého vodáckého kilometru. Ten proběhl na tradiční trati na Labi v krásném prostředí uprostřed historického centra východočeské metropole. Je to zároveň přebor obce Sokolské a zároveň je to závod v rychlostní kánoistice na trati 200, 500 a 1000 metrů a na dlouhé tratě. Je tady asi 70 závodníků. A jede se asi 70. míst, takže každý závodník jede 3x až 4x závod. Závodilo se v mnoha kategoriích a za účasti medailistů z mistrovství České republiky. No, rodině mě k tomu sportu přivedli. Máme to v rodině všichni. Brácha jezdí, taťka jezdil, mamka jezdila, všichni. Atraktivní podívanou sledovali ze břehu Labe desítky návštěvníků. Akce se vydařila, a to nejen vysokou účastí závodníků, ale také skvělým počasím, které panovalo po celý ročník hradeckého vodáckého kilometru.